Best for Soil. Kvality kompostu. Dobrý den, já jsem Jacques, jsem vědec ve FIBLu a provádím výzkum v oblasti kvality kompostu a aplikace kompostu již více než 30 let. Dnes vám v tomto videu představím, jak hodnotit kvalitu kompostu s pomocí jednoduchých metod. Společně s tím určíme, jaký je nejvhodnější způsob aplikace kompostu. Zde mám vzorek kompostu. Je velmi důležité, aby byl vzorek homogenní a představoval tak celý objem kompostu. Proto musí být odebrány vzorky z celého objemu a poté musí být před analýzou důkladně promíchány. Pro určení kvality kompostu beru v potaz dva faktory. Za prvé využívám jednoduchých chemických měření k analýze parametrů, které se mění v průběhu kompostovacího procesu, jako je pH, salinita a rozdílné minerální formy dusíku, kyselinu amonnou, dusetanovou a dusičnanovou. Za druhé biotest dělám pomocí rostlin, přesněji řezichou, abych viděl reakci těchto rostlin od chvíle, kdy jsou v kontaktu s kompostem. Pro jednoduchou chemickou analýzu provedu dvě extrakce. První z nich je s vodou proměření slanosti kompostu. Druhá extrakce se provádí chloridem vápenatým proměření pH a množství minerálního dusíku, amonia, dusetanu a dusičnanu v kompostu. Do této baňky přidám 500 ml vody. Poté přidám do baňky s vodou 50 gramů kompostu. Poté do druhé baňky přidám 500 ml chloridu vápenatého. Do této baňky přidám také 50 gramů kompostu. Baňky pevně uzavřu předtím, než budou protřepávány po dobu 1 hodiny. Nyní budu protřepávat obě láhve s 50 gramy kompostu v 500 ml vody nebo chloridu vápenatého po dobu 1 hodiny. Hodnota pH kompostu se měří v extraktu chloridu vápenatého před jeho filtrací. Obecně se hodnota pH čerstvého kompostu pohybuje mezi 8 a 8,5 a zralého kompostu mezi 7 a 7,5. Nyní odfiltruji dva extrakty pro další analýzu. Ve vodním extraktu změřím slanost. Extraktu chloridu vápenatého budu měřit různé formy minerálního dusíku, dusetanu, dusičnanu a amoniaku. Filtrace bude nějakou dobu trvat, 1 až 2 hodiny, aby se získalo dostatečné množství kapaliny pro analýzu. Z tohoto důvodu musíte začít analýzu ráno, pokud nechcete skončit pozdě v noci. Nyní mám dostatek extraktu tekutiny a proto mohu měřit elektrickou vodivost extraktu. Ta nám poskytuje informace o slanosti kompostu. Nyní mám také dost extraktu chloridu vápenatého a přistoupím k měření dusetanů, dusičnanů a amoniaku. Začnu s analýzou dusetanů. Toto je zařízení pro rychlé stanovení dusetanů. Je velmi jednoduché a může být použito i v polních podmínkách. Testovací proužek je ponořen do extraktu a poté vložen do přístroje. Po 15 sekundách se výsledek zobrazí na displeji. V tomto extraktu nemáme detekovatelné množství dusetanu. To je dobré znamení. Dusetan je indikátorem, že v kompostu došlo k anaerobním podmínkám, což je nežádoucí. Analýza dusičnanů je o něco delší. Je potřeba zhruba 60 sekund.
Za pár sekund vím, kolik dusičnanu je v extraktu. Tuto hodnotu lze použít pro výpočet obsahu dusičnanů v 1 kilogramu sušiny kompostu. Analýza amoniaku je trochu komplikovanější. Nalil jsem 5 ml extraktu do malé kádinky. Potom do kádinky přidám 10 kapek činidla 1 následovně lžičkou činidla 2. Po protřepání tak, aby se rozpustilo činidlo 2, jsem znovu použil proužek k provedení testu. Test trvá déle. Zabere 8 minut. Pro biotest s rostlinami budu používat řeřichu. S řeřichou udělám 2 různé testy. První test je otevřený test. Používám malé plastové květináče o průměru 9 cm. V tomto testu bude řeřicha reagovat na přímý kontakt s kompostem. Druhým testem je uzavřený test. Pro tento test použiju plastové nádoby. Naplní se napůl kompostem a poté se hermeticky uzavřou. Za této podmínky bude řeřicha reagovat nejen na kontakt s kompostem, ale také na plyny generované kompostem, zejména pokud ještě není zralý. Proto je druhý test vysoce citlivý, zatímco první je méně citlivý. Testovaný kompost je vždy porovnáván s referenčním substrátem. Tento vzorek je rašelinový substrát doplněný minerálním hnojivem pro získání stabilních reakcí v čase. Pro otevřený test se kompostem a referenčním substrátem naplní 3 květináče. To zajišťuje kvalitu a spolehlivost testu. Množství použité pro uzavřený test je 500 ml v nádobě s objemem 1 litr. Pak do každého květináče přidám přibližně 1 gram řeřišných semen. Semena nevážím, ale používám kalibrovanou lžíci. Semena rozmístím po celém povrchu květináče. Pro uzavřený test také přidám 1 gram řeřišných semen. Je důležité, aby semena byla umístěna podél okraje, protože v tomto testu změřím délku kořene. V otevřeném testu zvážím hmotnost rostlin, v uzavřeném testu délku kořene. Výsledky jsou vždy ve srovnání s výsledky referenčního substrátu. To umožňuje porovnat výsledky testů prováděných v různých částech roku, v létě nebo v zimě, přestože podmínky prostředí nebyly stejné. Poté kompost dostatečně zvlhčím a hermeticky uzavřu sklenice. Totéž samozřejmě platí pro otevřený test. Důležité pro tuto zkoušku je zakrytí květináčů plastovým uzávěrem až do vyklíčení semen, což trvá 24 až 48 hodin. V opačném případě může povrch kompostu vyschnout a semeno neklíčí. To by pak mohlo být nesprávně interpretováno jako problém s kvalitou kompostu. Je důležité nechat všechny květináče a sklenice s dostatkem světla, ale ne na přímém slunci. Jinak se teplota ve sklenicích příliš zvýší a rostliny nerostou, budou zničeny.
Zde jsou rostliny po 7 dnech růstu. Jak vidíte, řezicha na referenčním substrátu rostla velmi dobře. Naproti tomu některé komposty, jako je tento velmi čerstvý, inhibovaly růst řezichy. Naopak na mnohem zralejším kompostu řezicha rostla docela dobře. Pro vyhodnocení otevřeného testu změřím hmotnost klíčků. Řezal jsem ve výšce 1 cm nad povrchem. V uzavřeném testu můžete vidět dobrý růst kořenů na referenčním substrátu, zatímco na některých substrátech kompostu byl růst mnohem menší. Tento test je skutečně citlivější než otevřený test. Pro vyhodnocení změřím průměrnou délku kořenů. Pak vypočítám procento délky kořene ve srovnání s délkou na referenčním substrátu. Pro interpretaci výsledků testů najdete referenční hodnoty v informačním listu Best for Soil o kvalitě kompostu. Tento informační list je volně k dispozici na webových stránkách Best for Soil.